Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. A ještě než začneme, tak pár slov na začátek. Partnerem tohoto podcastu je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině, advokátní kancelář Rowan Legal a Kens, který já každý týden tady propaguju, skvělá vodička. Tak, Každou středu, někdy i teda čtvrtek, vychází náš nový formát Insider Briefing. Teď ho, teď jsem se domluvil, že bude ve středu, bude nabitej. Takže, děkujeme za ohlasy, protože jich až nečekaně hodně a budu si muset dávat pozor na to, co tam říkám. Ano, ano, taky jsem to teď jako si na to nedával pozor. Stejně tak máme ohlasy na super deal s Ondřejem Tomkem. Poměrně radikální teze, ale vyvolalo to hodně vášní. Tak a koho jsme si dnes pozvali? Dneska pokračujeme v našem oblíbeném tématu jménem veřejné finance, nejenom veřejné finance. A naším hostem je ekonom a spisovatel Mojmír Hampl, předseda Národní rozpočtové rady a bývalý více guvernér České národní banky. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Jaké máte leto? Tak díky tomu, že už mám dovolenou za sebou, tak teď už mě čeká jenom ta pracovní část. Jak to vypadá z hlediska veřejných financí hmm. v létě? Vzali jsme si odpočinek nebo ne? No já nevím, jestli e, vaši posluchači aspoň zhruba ví, jak vypadá celý proces sestavování rozpočtu. Já občas mám pocit, že to neví e, moc ani ti politici, kteří to nakonec schvalují. <hým> jo, a občas na to narážíme. Ale on je to vlastně celoroční proces. Ono to vypadá, že e, je to až ten konec roku, kdy to všichni zaznamenají ve sněmovně. Nicméně, zcela správně by to mělo být tak, že to začíná už na jaře, pokračuje přes léto a na podzim, respektive těsně než začne zima, tak je finále. Takže léto, jakkoliv může vypadat jako odpočinkový, odpočinková sezóna, tak z hlediska rozpočtu vlastně není. Protože teď, teď máme srpen, v září by se měl schválit rozpočet na rok 2024, dle mého nejdůležitější rozpočet této vlády na rok 2024 a myslím si, že teď přesně probíhá to, co není vidět, ale je úplně zásadní, to znamená vyjednávání jednotlivých rozpočtových kapitol takzvaných, to znamená jednotlivých ministerstev o tom, co bude limit jejich výdajů na, na příští rok, protože v září to musí být pak hotovo sepsáno, vláda to musí schválit. Pravda, když jsou vládní prázdniny, co vlastně teďka zažíváme, tak je to jako klidnější, e, takže ne, aby mi někdo mh, jako tahal, e, mh, tahal za každé slovo, jenom chci říct, že, že léto není z hlediska rozpočtu úplně odpočinková sezóna, naopak. Mm, souhlas, My jsme tady teďka měli Marka Bendu a hodně jsme se bavili o tom, e, co ta vláda ještě vlastně může stihnout dál, řekněme v té druhé polovině toho funkčního období. E, Skolili jsme si, že to letošní léto je jako takový breaking point. E, je podle vás ten konsolidační balíček a celý, řekněme, celý ten stav státního rozpočtu opravdu tím zatažením za tu záchranou brzdu? Povedlo se to vládě? Protože Petr Fiala teď někde komentoval, že teda to vypadá, že by se to mohlo trefit pod těch 300 miliard, ten deficit, což je věc pro nás... My to úplně nevěříme, rozpočtové nevěříme, kon, konzervativce, i předtím jako úplně nepředstavitelná, že pravicový premiér bude říkat, že těch 300 miliardů, že to snad jako trefí že to jako úplně v pohodě a super, tak jak to mělo být? Tak je to jako zatažení za záchranou brzdu? Tak to jsou dvě věci. Vy se ptáte jednak na to, jak asi dopadne letošek, a pak se ptáte na to, co konsolidační balíček to znamená, co hmm, příští rok přes a přes příští rok. Tak na to první, já už jsem tady tak jako se, ošíval. Po, se ošíval a po, pokývala jsem jako nesouhlasně hlavou, um, protože nám to úplně nevychází, že by ten letošek mohl skutečně výjít po 300. Uh, už, už jenom z toho, co víme, i když vezmeme v úvahu, že jsou tam pozitivní a příjemná překvapení. Uh, firmám se hodně dařilo jakkoliv prostě řada průmyslníků ještě v loni říkala, všechno to na jaře klekne, nic nebude, všechno skončí, tak jako zažili firmy výjimečně dobrý rok, takže výběr daně z příjmu právnických osob bude relativně slušný, rozhodně na dočekávání, to je jistý. I u té nemilované daně, daně, které se říkalo válečná nebo VinFoltex, nakonec bude ten výnos lepší, než se zdálo na jaře. Říkalo takže... se teda... 100, a pak 30, a tak kolik to bude? 50? 60? No, já myslím, že, že budeme směřovat někam k 70, když vezmeme ten, ten výnos toho takzvaného odvodu z vysokých cen energii dohromady z VinFoltex. Takže přes ta pozitivní překvapení. Nám to pořád nevychází na, na, na těch 295. Jednak je tam pořád nějaký nesoulad mezi příjmy a výdají dodatečný, který je tak minus 30 zhruba, minus 26 až minus 30. A pořád je tam to, na co upozorňujeme my od ledna letošního roku, že část výdajů, které za normální okolností vždycky by byly součástí výdajů státního rozpočtu, to znamená výdaje na dopravní infrastrukturu jsme vzali a my jsme je vlastně jako odřízli od toho státního rozpočtu, vydáváme jinak, půjčujeme si na ně z Evropské investiční banky, ale je to stejný výdaj, je to stejný deficit veřejných rozpočtů, stejný dluh jako jakýkoliv jiný, jenom není součástí toho, čemu říkáme státní rozpočet. Takže pořád nám to na takových 50 a 60 nesedí. Ale to není podle mě a podle nás, jako rozpočtové rady, to není až tak podstatné. Teď možná to bude znít tak, jako, že, že už zíváme, ale nezíváme. My, my si opravdu myslíme, že úplně zásadní je ten příští rok. A to je ta druhá část mm -hmm. té otázky. To znamená konsolidační balíček, jeho implementace a co udělá s celou tou trajektorií veřejných financí, na které, na které letíme. A tam já můžu říct, že určitě to není zatažení za e, ruční brzdu, protože zataž, zatažení za ruční brzdu nebo záchranou brzdu v autě, ve vlaku, znamená, že to zastavíte, jo, pohyb, hmm. ať už toho vlaku nebo auta. My to určitě nezastavíme, to víme. Je to přibrždění. Přibrždění dobré, žádoucí, Uh, ale dle našich odhadů a dle toho, jak to počítáme, se nedostaneme zpátky na ta zdravá čísla, která jsme tady měli před COVIDem. Jenom se dostaneme pryč od těch úplně nezdravých, zavrženíhodných a nepěkných čísel, které jsme měli za covidu. Takže měli jsme deficity někde v rozmezí 5 až 6 HDP. Myslím, že říkal Mirek Singer, jakmile to začne lízat pětku, tak v Česku začínáme brzdit. To je jako pravda, to jsme si v minulosti vyzkoušeli. Teď je to brzdění jenom těžší. Takže z té, z té úrovně 5 a 6 se budeme posouvat někam na úroveň 3 až 4 třeba. Hmm. Ale myslíme si, že bez nějakých dalších akcí, silnějších, víceméně tam někde zůstaneme a tím pádem to, co v tom balíčku je, do určité míry znamená konsolidaci taky hospodaření té, této vlády, nejenom minulosti, ale této vlády. A není to určitě jistota toho, že se dostaneme k těm číslům, která jsme definovali jako zdravá před COVIDem. To, to ne. Vy jste říkal 3 až 4 úroveň procenta HDP. Já Když jsem... to půjde dobře, tak třeba těsně pod 3. Jo, jo, přesně. Jako, Já jsem minulý týden být. slyšel a teď mm -mm. to říkal Petr Fiala, to říkal ve videu na sociálních sítích, že věří, že se dostaneme pod 3 procenta HDP a k tomu se pak dostaneme. Už mm. díky tomu znovu startuje debata o přijetí eura. Jo? Jakmile to řekl? tak je to jedno z maastrichtských kritérií. Už se to znovu nastartovalo, k tomu se určitě dostaneme. Uh, já, já, si bych... myslím, já si nemyslím, že to je na startování té debaty, ale určitě se k tomu dostaneme. No, já jsem dělal rozhovor s Markétou Pekarovou a ona říkala, že je to tutovka, že do 2,30 to máme. <laughs> já to, já to pověřím. za hlavu. kdy veřejná podpora přijetí eura klesla na historicky Já si myslím, úroveň. že to už asi nehraje. Takhle, no tak to kdybych si mohl dovolit, prostě jízlivost, tak do 2,30 Tomu komentáři rozumím, protože jsem se naučil už za dobu, co jsem byl v centrální bance, že v zásadě. Každá vláda, ať už je premiérem kdokoliv, říká, že euro bude tématem, ale hned pro tu následující vládu. Jo, to říkám takže to je, to je tady jako kolorit, to je tady folklor, takže vždycky je to téma, které má přijít na přetřes až po dalších volbách, ale já nevím, jestli tomu jako posluchači rozumí, tak to řeknu v nulách a jedničkách. Když vám politik říká, je to otázka až po příštích volbách, tak vám říká, že je to otázka v politickém nekonečnu. Jo, ale obecná otázka. To, co jsme teď prožili, zejména ještě předtím, než přišly ty čísla výběru daní na začátku července, tak jak moc zpětně to je velký průšvih z hlediska udržitelnosti veřejných financí do nějakého středně výhledu, protože na jedné straně jsem měl pocit, že zaznívá jako Řecko, bankrot, bylo to hodně vyhrocený na straně... Což není retorika, kterou jsme používali Ano, ano, ano to, to, to je jasný, jasný, no? jasný, A někteří politici takovou retoriku používají. Často mám pocit, že to je proto, aby se jim podařilo snadněji prosazovat ty věci, které navrhují. Ale na druhé straně levice nevidí v tom nějaký jako dramatický problém, jako vždycky zdroje jsou. Nicméně, když se podívám čistě na čísla, tak na mě to vlastně nepůsobí zas jako takový problém, řečeno čísly, třeba statistiky deficitu vzhledem k HDP ročního. Uh, a mám pocit, že jsme měli trošku štěstí. Přišla ta inflace vysoká, která nám jako pomohla odmazat podstatnou část těch dluhů. Je to tak, Státu nebo je to... Pomohla. pomohla. Nám, nám, ne, mohla. nám odmazala úspory, ale uh, je to tak, že je to trošku klika, z hlediska státu, ne občanů. Inflace typicky pomáhá dlužníkům. Největší jednotlivý dlužník v každé ekonomice je vláda. Takže v tomto slova smyslu ano, ale jinak, než jak to slyšíte v parlamentu. Tam to jako vypadalo, že je prostě bonanza nějakých geniálních nových příjmů. Uh, oni ty nové příjmy samozřejmě přichází, ale v systému našich mandatorních výdajů, které jsou indexované, vám taky s tím strašně moc narůstají ty, ty výdaje. Takže já jsem si téměř jistý, to je první část odpovědi na tu otázku, já jsem si téměř jistý, že každý rozumný minister financí by radši sestavoval rozpočet mimo období vysoké inflace, protože stejně jako každý v podnikatelském sektoru má hrozně komplikovanou kalkulaci. Hrozně těžko uh, se mu vlastně dělá odhad toho, co bude na konci dne, ale při součtu za ten rok, mu pomůže to, že strašně narostly ty takzvané, jak my říkáme, nominální veličiny, narostl to nominální HDP. Ten jmenovatel, vůči kterému se to celé vztahuje, tak najednou to číslo vypadá jako skutečně numericky líp, ale to neznamená, že ten rozpočet se sestavuje. Nesestavuje, protože nevím, pánové, jestli jste si jako všimli zajímavosti, a to je jako taková fiskální zajímavost, ale která má velký celospolečenský přesah. My jsme vlastně vstupovali do roku 2021, když byly poslední volby, tak jsme vstupovali s tím, že jediné výdaje, které jsou opravdu indexované, které mají jako vzoreček, který automaticky zajišťuje růst, byly vlastně penze. Mhm. Jo? Uh, a potom jsme začali vést s inflací velký zápas o to, jak vlastně ta valorizace má vypadat. No jo, ale my budeme vstupovat do roku 2024 s tím, že budeme mít automatické indexace nebo valorizace ve čtyřech největších videových položkách veřejných financí. Kromě penzí, školství. to bude školství s těmi mzdami, hmm. uh, v regionálním školství, ve zdravotnictví s platbami za, za, za státní pojištěnce a v obraně s, tím, s těmi dvěmi procenty k HDP. Čili ve čtyřech naprosto největších. Větších videových položkách budeme nově, a to ať budeš vládnout kdokoliv, protože si skoro nemyslím, že něco z toho se bude měnit, jo. bude automatická valorizace, která automaticky bude znamenat, že při jakékoliv úrovni inflace budou ochráněny tyhle videové položky nárůstem dalších výdajů. To znamená, že ty veřejné finance budou hůř řiditelné, než byly kdy v minulosti. To říkám jenom proto, že ona ta inflace jako vyvolává taky ty potřeby těch valorizací a toho zafixování těch valorizací a indexací, které jsou nezdravé a které prostě, dobře, když odmyslíme obranu, která je jako mezinárodním závazkem k tomu, aby jsme jako fungovali v nějakém režimu bezpečí, tak teda to prostě jako komplikuje. Takže já za sebe můžu říct, že po dvou a půl letech vysoké inflace si fakt nemyslím, že by kdokoliv chtěl vysokou inflaci pro to, aby se mu v úzovkách líp řídili veřejné finance. Hmm. To si fakt nemyslím. Dělá na vás ta vláda, protože ministr financí, dojem aspoň verbálně, že jako říká, musíme šetřit, musíme táhnout, zatáhnout za tu rozpočtovou záchranou brzdu, protože upřímně, že my jsme tady taky řešili v několika dílech, a teď jako poslední hit je, že, jsme, že to vypadá. Já jsem si teďka načítal dotace oprav dům Obavice. po, babičce, tak jsem zjistil, že vlastně téměř kdokoliv se může jako dostane předem jako milion korun. A říkal jsem si, ano, verbálně část vlády říká, jako budeme šetřit, do toho vystoupíše v nejvyššího kontrolního důvodu, řekne, máme naprosto patologickou, patologické nastavení dotačního systému, kde se ty peníze ztrácejí, do toho přijde ministr životního prostředí a řekne, Každý dostane ten milion, kdo má ten barák někde, kdekoliv a dostane to předem a to. Není tam určitý rozpor v rétorice a konání vlády? No, ale tam je pět stran. Ne, je, ale je to vláda, pořád jedna vláda, která říká, jako my budeme rozpočtově zodpovědní, jako ten šílený babiš, který nevěděl, co dělá jako levá a pravá, a přitom to působí trochu podobně. No tak kdybych mohl být jako trochu cynik, to u vás se to asi snese, jasně, jasně. tak jako milovník seriálu jistě pane ministře, jistě pane premiére bych řekl, že je evidentní, že prostě v jakékoli zemi světa bohaté nebo chudší, vyspělé nebo méně vyspělé, koaliční vládnutí je prostě drahé vládnutí, jo, jako z <laughs> definice. No. To to je neodpáratelné od toho, od toho samotného faktu, jako že musíte prostě vyvažovat. Musíte vyvažovat strany, koalice, jejich priority, eh, rezorty a tak dál. Ale já bych řekl, že třeba, eh, jako jsou v té vládě, já to můžu potvrdit, lidi, kteří mají opravdu upřímnou, hlubokou eh, víru v to, že... Dobré rozpočtové hospodaření je fajn. Já si, já si to opravdu z, z duše myslím o Zbiňku Staněrovi. Mm. Já si myslím, že prostě kdyby, někde jsem to říkal, mysleli si, že si dělám strandu, a nedělal jsem si tak moc strandu, že kdyby jako ve sněmovně byl jako dvěstěkrát naklonovaný Zbiňek Staňura, tak ty otázky veřejných financí moc neřešíme. Jo? Mm. Ale jako je to, to těleso je širší a vyvažuje mnohem, mnohem víc zájmů. To, co třeba mě na tom přijde je zajímavé, a teď už bez toho, abych ukazoval na konkrétní lidi nebo na konkrétní strany, Oni, vy máte chytré posluchači, tak oni si to domyslí, jo. že když jste otevřeli tu debatu o euru, nad kterou já tak jako říkám, se, se usmívám, tak se mi zdá, že zrovna ti, kteří často nejvíc mluví o euru, jsou ti, kteří nejméně mluví uh, sami ve svých rezortech o tom, že by bylo potřeba něco dělat pro, pro to plnění těch, těch masických kritérií třeba v oblasti veřejných financí. Tak to jsou pro mě takové ty hezké paradoxy. Ale, uh, ale když z toho, z těch drobných paradoxů se dostanu na něco většího, tak já opravdu tady chci říct autoritativně, že téma... Uh, Zítra nám hrozí krach a Řecko není to téma, o kterém je řeč nebo o kterém má být řeč. Když jste to otevřeli, jako uh, myslím, že pan Půr to říká, to není žádná světová katastrofa při pohledu na naše čísla. Světová ne, v kontextu severní Evropy, kam, už, kam jsme patřili. Jsme už ale už vypadáme divně. Jo? My už do té kategorie těch zemí, se kterými jsme se srovnávali, úplně typicky, když se podíváte na tu poslední stranu statistiky The Economist, kde pořád Česká republika je, tak vlastně najednou máme jiná čísla. Už najednou máme čísla, která jsou spíš srovnatelná s tím Ihem. A samozřejmě, že to pár let vydrží. Ale ten problém je v tom, že jako když jste se bavili o té paralele s tím brzděním, tak čím rychleji to jede a čím později to brzdí, tím je to horší, tím je to komplikovanější. Takže my mluvíme o problému s trendy, nikoli o problému s úrovněmi nebo s hodnotami. Ty trendy jsou blbě a zkušenost prostě jisté eh, zadlužené Evropě je, že ty trendy s nás, nebo často vůbec můžete řešit jenom v okamžiku, kdy je řešíte včas. Pozdě je prostě pozdě. A proto jako my vybereme roli Národní rozpočtové rady jako té instituce zřízené ze zákona, jako té instituce, která se má starat o to, co bude i zítra, což často politiky nezajímá. Aby jsme říkali, jako trendy jsou, jsou, jsou blbý, jo? Je, je, potřeba prostě to brždění, aby ta příští zatáčka se dala nějak rozumně vybrat. A to je, to je jako to téma. Pro nás to je to téma, že vlastně já jsem opravdu přesvědčený, a to už není ani názor rady, můj osobní, že teď se Teď se láme chleba, teď. Se rozhoduje o tom, jaký bude ten charakter ekonomiky třeba pak příští dekádu, ať už z hlediska veřejných hmm. financí, ať už z hlediska dotací, ať už z hlediska podílu e, veřejného sektoru v ekonomice, e, toho, jak moc budeme dotační, nebo jak moc budeme ekonomika závislá na, na, na soukromém sektoru. To všechno spolu souvisí s chodou okolností, vy to víte. A já si myslím, že prostě teď se to do značné míry láme. Když uděláte dvě volební období, ve kterých to bude, ve kterých to bude stejně blbý tak už skoro není žádná politická reprezentace, která to umí opravit, protože všichni už to měli. Tak jako. no, můžu... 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 já jenom řeknu, můžu... ne, an, Marek Benda tady minulý týden řekl větu, my necítíme v Čechách potom spoření nějakou zásadní poptávku. Jo? Jakože nastal nějaký breaking point tou dobou toho covidu, kdy najednou přiletěly ty vrtulníky a házeli se ty peníze. A, a ten, já nechci říct, že to řekl přesně takhle, ale jako řekl větu, že vlastně v té společnosti není taková ta a teď jako utáhnout opasky bude blbě, šetříme. Tak není tohle ta blbá zpráva, že po těch osmi letech Babišo sociálně demokratických vlád, rozhazovačných ještě covidem. Teď je vlastně jako konzervativní vláda, která tu vůli necejtí a musela by to strašně lámat přes koleno a politicky mi na to doplatila. Vlastně třeba i proti vůli vlastních voličů. Přesně no. tak. A teď najednou, jako co bude dál? Jo? Jestli vlastně už si nemáme říct, ale ta vláda navíc je někde blízko, jaký musí poločasu rozpadu těch prvních dvou let, Blíží se do té poloviny funkčního doby, kdy jako víme ze všech zkušeností, že najednou jo, to v, potom… – to myslíte fyzikálně, jo? Tak e, to zkušenost jako, zkušenost Ano, tak, že, <laughs> že vlastně najednou začnou všichni ty ukoleční partneři, kterých přicházet se skvělejma nápadama, co před volbama ještě jako vymyslejí, takže jako ne, není to už na skluzavce a ta vláda naopak doteďka byla ta, která mohla to jako zadupnout a jako nevypadá to. – Souhlas s tím, že je to vždycky v té druhé půlce komplikovanější a přesně proto jsem říkal a zdůraznuju znovu, že si myslím, že ten rozpočet na rok 2024 je hodina pravdy mm -hmm. o tom, co se stane v tom volebním období a co vlastně zůstane po tom volebním období i do budoucna. Rok 2024, 2025 už ne. Proto se mě celkem uh, jako potěšilo, že ta vláda uh, chytře vlastně postavila ten balíček tak, že ty podstatné věci vlastně uh, ty ty řezací dala do toho roku 2024 a třeba dodatečné příjmy jako to zvýšení daně z příjmu právnických osob pak tom schovala až na, mm -hmm. na ten rok 25, který má být těžší. Takže v tom se mi zdálo, že, že je nějaká jako hluboká politická logika, ale a teď my se bavíme spolu v srpnu, bavili jsme se o důležitosti léta, ten balíček není schválený a prostě je potřeba počkat na to, na tu konečno, na to konečné schválení, konečnou implementaci a konečné sestavení rozpočtu na rok 2024. Tak to je bod číslo jedna. A bod číslo dva, já naprosto souhlasím s tím, že v covidu, nejspíš v covidu, uh, se nám něco jako přeplo v hlavách. Jo? Já si myslím, že Češi, kteří mají i tu finanční konzervativnost jako část DNA, a i to černé pasažerství, tak mnohem víc si zvykli na tu druhou část té DNA. A vlastně Češi poprvé, podle mě od roku 1993, zažili, co to je, nebo jak to vypadá, když se jede jenom na půl plynu. A on na dluh, na půl plynu a ono to jde, ono to hmm. všechno funguje dál. To, že to má pak důsledky ve, ve vysoké inflaci, to, že to má pak důsledky prostě um, v tom, že některé věci přestaly fungovat a byli jsme zvyklí, že fungují. Uh, to, že to, že pokračuje ta vyčerpanost trhu práce, to, že pokračuje to, že lidi jako vlastně hledají způsob, jak rychle zmizet z trhu práce, protože je to vlastně fajn s předčasnými odchodama do duchu. A tak všechno je... Jenom ta jedna věc, to přepnutí z toho práce do, do, do módu jako černé pasažerství. Já to cítím silně, bez ohledu na to, jestli to soukromý nebo veřejný sektor. Fakt si myslím, že to je napříč celou ekonomikou. A právě proto si myslím, že i když je to nepopulární, tak je zodpovědný to brždění dělat. I tak si myslím, že to je prostě něco, co by pro tu budoucnost mělo zůstat, přestože to možná dneska nikdo neocení. Ale já nevím, tak když se podíváte na dějiny a vy dějiny máte rádi, tak vidíte, že jako ti, kteří jsou pak zapsáni v, v učebnicích, nejsou ti, kteří se stražili strašně foukat na tu stranu, kde to ta veřejnost tu chvíli chtěla. Ale kteří třeba foukali naopak, opačnou, ukázalo se, že jako foukali hmm. na tu správnou. Yeah. Tak já, jako já, já, bych nepodceňoval, já bych nepodceňoval to, že se může ukázat za pár let, že to, to, vlastně bylo fajn, jakoli to těžší a jakoli, znovu říkám, vlastně musí ta vláda bojovat i z důsledky svých vlastních videových rozhodnutí, nejenom těch, těch minulých. Já, když se, já jsem se chtěl zeptat podobně jako Tomáš, ale maličko uh, to obměním. Když se podívám na data Českého statistického úřadu, na podíl mandatorních výdajů mm. někdy od toho roku 2016, tak to, to zhoršení je jako dramatický. Jo. Když vezmu všechny dohromady, mandatorní, ostatní mandatorní prostě tyhle ty kvazi mandatorní, tak jsme se posunuli jako z nějakých nevím, 70% na 90+. plus. Není ne, to tolik ještě, ale jo, opravdu jsme se ale posunuli. Posunuli jsme se jako posunuli dramaticky. Jsme se dramaticky. Ne to, vy to budete vidět, kolik to je, to můžete říct, ale uh, <laughs> já si totiž vždycky, vždycky se dívám do toho a pak uh, padají různý čísla v těch debatách. A Lze to ještě vlastně vůbec opravit jinak, než to třeba udělalo to Řecko? No, lze? Samozřejmě. Tak za prvé, strašně záleží na té definici mandatorní a kvazimandatorní. Jo? Jako jedna věc, je, co vyplácíte ze zákona, a druhá věc, je, co vyplácíte proto, protože třeba máte státní zaměstnance, které chcete platit dál. Jo? Ale já souhlasím s váma, že jsme se prostě posunuli za několik málo let třeba o 10% bodů. To je, To je strašně moc. Protože to vám samozřejmě strašně stěžuje jako schopnost řídit ty veřejné finance jako, jako celek. Když, když je, ještě není léto, a už máte třeba 8, 8 z 10 korun utracených jo, na příští rok. Už jsou dany. Jo. Až to jste nezačal ještě žádné vyjednávání, ještě nezačalo nic. Už jsou dany. Proto říkám, že já beru velmi vážně a v některých momentech asi jsem za to hejtován, nebo jsem za to hejtován a vím, že mě za to hejtují členové vlády, když tak strašně rychle vznikají ty nové mandatorní výdaje, které do této chvíle jako nebyly. A to v těch velkých položkách. To jsou třeba, já do toho skočím, ty učitelské platy, které vznikly tak. už v době, kdy jsme věděli, že jsme v průseru. Tak, a. Ale jako politika má setrvačnost a ono často to není pak jednoduchý jako vypnout, ono to prostě musí dojet do konce v nějaké podobě. Ale třeba e, vaši posluchači určitě využívají služeb velmi významného veřejného sektoru, který se jmenuje zdravotnictví. Nevím, jestli ví nebo neví, že výdaje na zdravotnictví od roku 2016, když to budeme porovnávat s rokem 2023 za relativně malý počet let, za 6 let, se zdvojnásobily. Jsou hmm. dvakrát tak velké, než byly. Já nevím, jestli někdo vnímá zdravotnictví jako dvakrát lepší, než bylo prostě dva roky před covidem, nevím. Jo. Ale v každém případě je to dneska dáno. A tím, že jsme tam dali ten automatický valorizační mechanismus té platby za státního pojištěnce tak to bude pokračovat a neuděláte s tím prostě nic, pokud, ne, pokud, tohle zase nezastavíte. U učitelských platů podobně. Já vám řeknu jako anekdotické, e, anekdotické zkušenosti. Já jsem třeba byl strašně překvapený, e, když jsem byl na nějaké schůzce se svazem měst a obcí a jsem říkal tak, to jste určitě strašně rádi, že teda budete mít ty hrozně dobře placené učitele jo, na úrovni regionálního školství máte to garantovaný. A, a začala česká debata, jo. No ani ne, pane Hampl, to ani ne. Tak jednak prostě tady máme jako závis, spousta jiných lidí jako říká, že by teda chtěli tohle taky. Chodí za náma, chodí za náma jako za starostama, prostě obecní policajti, lidi ze stavebního odboru a všichni jako říkají, a když oni 130, my taky 130, někteří chtějí 140. Vlastně tím nevznikne žádná jako dobrá krev, jo. A my tady jako vlastně řešíme pak, my tady řešíme prostě příjmové rozpory na, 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 na lokální úrovni. Věc, která člověku nedojde hned hmm. jako na začátku, ale hmm. jako hezky česká. Takže, takže vlastně si pak za ty e, valorizace automatické třeba nekoupíte zas až tolik jako klidu nebo pohody nebo, e, nebo politického kapitálu prostě tam, kde jste si myslel, že, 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 že jste si byl. Proto já tohle beru jako celkem vážně a vracím se zpátky k tomu, co jste říkal. Myslím, že to prostě to řízení veřejných financí fakt zhoršuje, ale nemyslím si, že jediná cesta je čekat na to, až než to bouchne. Já třeba velmi oceňuju tu snahu pana ministra Jurečky upravit to tempo nárůstu výdajů z našeho pohledu jasně neudržitelné v té největší videové položce, což jsou penze. Hmm. To je vlastně druhá část nějakého konsolidačního úsilí. Ten konsolidační balíček je krátkodobý a ty penze jsou dlouhodobé. Ale to, co se tam plánuje u e, mimořádných valorizací, řádných valorizací věku odchodu do důchodu, e, u, u toho předčasného odchodu, u uh, přisnávání nových penzí, to jsou všechno strašně stabilizační věci, který, které třeba lidem, jako jste vy, nebo já, jak se na nás tak dívám, já dávají, já počítám, nás, jsi jsi, dávají, nějakou, dávají nějakou garanci, že i v, tom, v té době, kdy jako husákovi děti budou chodit masivně jako do důchodu, Nebude ten deficit úplně zničující a nebude ty veřejné finance úplně, úplně, úplně vyčerpávat. Což není málo. Jo? Kdyby tohle zůstalo po, po téhle vládě, tak to není málo, protože je to úvaha o budoucnosti. Není to úvaha jenom o dnešku. Protože evidentně jsou tady strany v politickém spektru, které na budoucnost prostě budoucnost přestali řešit. Budoucnost je vůbec nezajímá. Zajímá je prostě dnešek. Je dneska plus plus 500, plus 1000, plus, plus 10 tisíc, ano, jestli jo, dobrý, jestli ne, špatný. A tohle já třeba jako oceňuju a myslím si, že, že ten balíček, který třeba v tom roce 2005 bude skonzumován bylo včera, ale ty důchody, kdyby, kdyby zůstaly ty úpravy a pak by platilo to, říká pan profesor Pavel, můj kolega z rozpočtové rady, a pak kdyby jako si politici sedli na ruce a pár let nic nedělali, tak by to opravdu mohlo znamenat jako výraznou stabilizaci toho systému. Protože ten paradox, ten poslední věta k tomu paradox dneška je, že my máme ty nejsilnější ročníky, které jsou dneska na trhu práce, ty jsou zapojeny do trhu práce. Dneska by jsme měli mít ten důchodový systém v přebytku, kdyby jsme respektovali nějakou ekonomickou logiku. My ho i dneska máme v deficitu a v deficitu, který vlastně zhoršuje. No tak každý si pak udělá jednoduchou uh, projekci, jak, by, jak, to bude vypadat, když ty nejsilnější ročníky budou už neaktivní, ale neaktivní. Hmm. Tak to, je, to je absurdita dneška. Takže já jako oceňuju to, že to někdo chce řešit i, i, metodou, ne čekám na to, až než to celý spadne. Jo. Děkujeme, že jste Insider doposlouchali až sem. Pokud chcete slyšet i zbytek podcastů, tak běžte na platformy Patreon, Hero Hero anebo Gazetisto, kde za drobný poplatek si můžete poslechnout i zbytek. Dnešní debata byla velmi zajímavá. Co všechno ještě zaznělo, Tomáš? Zazněl neúplně překvapivý názor Mojmíra Hampla na stávajícího guvernéra České národní manky Aleše Michla, byť trošku kryptický. Uh, hodně jsme debatovali o tom, jestli vlastně Česko má dál zůstat výrobní, produkční zemí, anebo se má úplně zeleně transformovat do něčeho uh, nového. Uh, probrali jsme budoucnost uh, peněz, hotovosti a i bitcoinu a dalších kryptoměn. A taky se dozvíte názor na to, co by udělal s českou poštou. Určitě to stojí za poslech. Děkujeme. Nešme se, se na vás